Ještě jednou dobrý den, milí žáci, rodiče, učitelé, hosté. Letošní slunečné a horké léto pomalu končí a my se zde tradičně scházíme, abychom slavnostně zahájili nový školní rok. Rok 2012-2013. Úsměv! Teresko! Takže dobré ráno, vážení žáci, vážení učitelé, vážení rodiče a všichni hosté. Také vás jménem obce Česká Ves chci pozdravit a popřát úspěšný start do nového školního roku. A jak se tady mluvilo o trpělivosti, tak určitě bych chtěl popřát i všem učitelům, protože bude potřeba, ale rovněž rodičům. A chtěl bych tím popřát, aby rodiče s učiteli dobře vycházeli a spolupracovali, protože si myslím, že všichni mají velký zájem na tom, aby jejich děti dostali co nejlepší vzdělání, aby se jim ve škole líbilo. Já si myslím, že všichni učitelé proto budou dělat maximum a chtěl bych jim k tomu popřát hodně síly. Za obec bych chtěl nějakým způsobem slíbit, že se budeme snažit vytvořit dobré prostředí pro školu a spolupracovat tak minimálně tak dobře, jako spolupracujeme doteď. Chtěl bych za to poděkovat vedení školy a všem celému pedagogickému sboru, protože si myslím, že opravdu ta spolupráce je na dobré úrovni a že se budeme snažit pokračovat. Takže na závěr bych vám popřál všem hodně síly a dětem asi, ať ten školní rok uteče stejně tak rychle, jak ty prázdniny, ať zase máte trošku volna a mezi tím načerpáte plno nových vědomostí. Děkuji. Tak, dobrý den. Milé děti, hlavně ty úplně, kteří teď jste před chvíličkou vstoupili slavnostní slavobránou do školy. A už se z vás stali opravdoví školáci, prvňáci. A aby se vám všechno ve škole dařilo, abyste si našli nové kamarády, abyste měli úspěchy, abyste měli samé jedničky, tak já si vás za chviličku k sobě zavolám a společně si na ty samé jedničky vypustíme s tím vaším kamarádem ty balónky. 3,